No hele, já jsem chtěl natočit nějaký úplně epický úvod. Oh my god, generace číslo 3 je tady. Spooky shit. Okay, no, Travičko lidičky, krásné ranko, tohle tady bude večer, kdykoliv se koukáte, tady je Juri Prajurý, kdo já vás vítám u další epizody. Came on, go, Sprajurý. Prej nějaká ta generace číslo 3, nebo jenom duchové, nebo jenom ne, no jak to vypadá, co víme, co nevíme, co nás čeká a co nás nemine. Tak čím to všechno začalo? Hele, začalo to tím, co už jsme tady na kanálu měli. Na Pokémon.com, na oficiální stránce Pokémonu, se objevilo co nového v Pokémon GO. No, těšíme se, jak vás vystrašíme u chytání nových Pokémonů. A všichni začali úplně bláznit. Úplně, oh my god! Oh, Merkit, kde je to číslo 3 tady? No a prostě, tak ten hype začal. Víš co? Tady tohle to by mohl být nějaký duch Halloweenu, který mi vždycky přijde poradit tady v tuhleto epizodu. OK? OK, právě. Dobrý přichomluvit sem, ne? No, tak jako tak teda. Začalo to být trošku crazy. No a co se objevilo potom? No potom v jednom interview John Henke pro nějaký, no v nějakým tajvanským interview nebo v nějaký tradiční čínštině prozradil, že generace číslo 3 je další velký update. Tak samo jako jsme měli raidy, tak teďka, že ten další už je generace číslo 3. No a teďka Halloween, Halloween. No kdy bude asi Halloween? Brzo. Normálně Halloween je 31. Tak počítejme třeba tak týden předem. To si myslím, že by byl asi ten nejlepší čas. No a teďka, bude ta generace číslo 3 celá? Nebo nebude? Nebo budou jenom duši? No, to nevíme. A to nikdo ještě neprozradil. Jediné, co víme, je, že v dalším updateu, protože teďka Niantic vysypal v podstatě 3 rychlé updatey hnedka za sebou. Nějaký bugfixes, a nějaký nový buggy se objevily, tak znova bugfixes. No a potom ještě jednou bugfixes. No ale nikdy to nejsou jenom bugfixes. No protože super chytří týpci ze Silph Road a z PokemonGoHub.com a tak dále, nebo spíš .net, udělali datamine, co znamená, že oni se podívají, co v tom kódu, který byl stažený, je. No a nebyli tam jenom bugfixes. Byli tam taky, na to se podíváme, co všechno tam bylo. Okej, okay, sekundu. A právě, co tam teda bylo v tom dataminu? Hele, tak v tom dataminu bylo pár teda hodně důležitých věcí, bylo tam přidané všechny zvuky Pokémonů z generace číslo 3. To znamená 135 nových Pokémonů, nových zvuků, jejich cries, jak se tomu říká, jejich jakoby výkřiky. No prostě víme, co myslím, nějaký ty zvuky, které dělají. Krom toho tam taky byl přidán odznak, víte jak máte Johto odznak, Kanto odznak, tak teďka už je tam Hoenn odznak. To znamená odznak pro chytání třetí generace. Jak ho máte vždycky bronzovej, stříbrnej, zlatý. No a hlavně tam byla tady tahleta magická loading screen pro Halloween. No dámy a pánové, co ale můžeme všechno vyčíst tady na týhletý loading screen? Tak samozřejmě, tam vidíme Gengara. Toho jsme snad všichni poznali. Taky tam ale vidíme spoustu dalších duších Pokémonů. A to Shoppet, který se vyvíjí na Baneteho, ten je tam taky, nebo Banene, Banánek. Potom je tam taky Dusknoir a Desklops. No a taky ten Pokémon, který se nevyvíjí, jak on se jmenuje? Sableye. Jo, Sableye se nevyvíjí, ale bude mít v dalších generacích potom, bude mít Mega Evoluci, kde bude držet obrovský diamant jako štít. Takový rytír velký, věš? No, není to všechno. Jak jste si mohli všimnout, tak je tam Murkrow, ale to nejdůležitější. Nad ním, nahoře, jsou Zubati. Chápeš prostě. OK, ne, Zubata jsem nemyslel. Je tam Mimikyu čepička, kterou má ten týpek na hlavě. Mimikyu, to je taky duší Pokémon. On je, myslím, duší Fairy. A pokud není Fairy, pokud je jenom duší, tak já vím, že mě hnedka sprdnete v komentářích. Takže do toho. No. Ale co je Mimikyu zač? Ten je ze 7. generace, Sun and Moon, a je to v podstatě duch, který je osamělý a chce si udělat kamarády. Tak aby si udělal kamarády, no tak si ušil z ponožky převlek na Pikachua. Chápeš? Prosím Mimikyu. Počkej, bychom Mimikyu mohli dát nějaký hlas, ne? Takže chápeš? Prostě mi říkají
Mimikyu. A prostě je to ponožka převlečená za Pikachua. No ale to neznamená, že o Halloweenu dostaneme nějakého Pokémona ze 7. generace. To ne. Ale možná bychom mohli dostat stylovou čepičku. Protože, jak to znáte, bez čepičky to nejde. Ale to není nikde potvrzené. Ale co je potvrzené, že dostaneme teda čepičku. No v Apple Storeu se už ukázal Pikachu s čepičkou, který bude vypadat jako čarodejnice. Pikachu s čepičkou, který bude vypadat jako čarodejnice. Jako kdyby jsme jich neměli ve svém inventáři asi 70 s takovou čepičkou, nebo takovou čepičkou, nebo takovou čepičkou. No a na Vánoce dostaneme bez tak Pikachua s kloboukem. Nevím proč, a jenom jsem chtěl ukázat svůj krásný klobouk. No a jestli sledujete můj Let's Play Pokémon Blue, tak tam víte, že jsme byli v Lavender Town, což je teda město, ve kterém je Pokémon hřbitov. To je taková obrovská věž, v podstatě hřbitov, kde je spoustu duchů, jsou tam raketáci, v Pokémon Yellow je tam Jesse James, Mr. Fuji a tak dále a tak dále. No ale podívejte se na můj Let's Play Pokémon Blue, tam se to všechno dozvíte. Tak jako tak, v Lavender Town je jedna z mojich nejoblíbenějších znělek v Pokémonech. A to Lavender Town Music. Dámy a pánové, tady tahle ta hudba je známá tím, že je kolem ní napsaná taková creepypasta, že děti, kteří ji slyšeli, tak tam jsou nějaké zvuky, kteří dospělí neslyší. No a ty zvuky jim dělali nějaký problémy, prostě jim začalo šíbat palici. Ale to samozřejmě není pravda. To je jenom creepypasta. Creepypasta je něco, co si lidi vymysleli na internetu, aby tím mohli strašit ostatní. No, takže co my teďka ale můžeme tady z těchto všech informací tak nějak poskládat dohromady? No, generace číslo 3 už je skoro tady. Proč říkám skoro? No, protože není ještě nikde úplně oficiálně oznámené, že jako jo, Gen 3 úplně celá tady dropne. Vzpomínáte si na Gen 2, kdy Niantic vydal teda jenom z vajec baby Pokémony a potom jsme stejně 2 měsíce tady trčeli jak... Přidejte si tady nějaký joke, jak jsme z něčeho trčeli. No, 2 měsíce prostě nevyšla ještě celá Gen 2, takže možná se stane něco podobného. Já teda držím všechny pěsti, že se to tak nestane, ale co 100% víme, co tady z tohohle obrázku, je, že tam budou určitě duší Pokémoni z Gen 3. Jak už jsem říkal, Sableye, Dusknoir, Shuppet a Duskull. Taky samozřejmě byla Bella zubatou. No ale moc doufám, že potom, co teda Halloween skončí, tak pokud tam nebude ta generace číslo 3 celá, že ji dropnou hnedka potom. Ono by to dávalo smysl. Vyjde Halloween, opět duchové všude, pochytám si svoje šapety, které budou úplně nic moc, ale půjdou aspoň na 2000 CP, což je teda banete. No a potom Duskull se vyvíjí na Dusklopse, který má maximální CPčka nějakých 1351 a Sableye 1305, jestli se nepletu. Takže to budou spíš takové zápisy do Pokédexu. No ale generace číslo 3. Zápisy do Pokédexu. Možná bychom mohli vidět taky nějaké temné Pokémony, ale nevypadá to tak. Bez tak by se tam ukázali na tom novém loading screen, kdyby se objevili nějací na Halloween. A když jo, tak by to byla třeba Punchhyena a Mighthyena, nebo třeba Absol, takovej ten krásný pesan, anděl. No já už jsem o něm vyprávěl hodně v našem Seznamte se s generací číslo 3. No a dámy a pánové, to bude k dnešní epizodě všechno. Nebo taky možná ne, protože pro vás mám jednu takovou další creepypastu, kterou si teďka tady ukážeme spolu. A hlavně doufám, že vás to nepoleká. No, uvidíte sami. Ale mám v ruce Pokémon Go zapnutý. Jo, a mám tady svého Vaporeona. Před sebou mám svůj mikrofon, svoji sirénu, jo, takže ho tady dáme, ať to vidíte. A tady dáme teda toho vapíka a natočíme to, jo. No, a teďka to pojďme zkusit zpomalit.
Dámy a pánové, já vám moc teda děkuju za sledování. A mějte se moc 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 krásně. Pište básně. A já se s vámi uvidím zase v další epizodě Pokémon Go Zprávy. Dámy a pánové, nezapomeňte se přidat i k nám na Facebook, facebook.com/Prejscream. Tam dávám všechny novinky hnedka, jak se něco objeví na netu. No a teda, teďka už vážně. Čau.